První úloha z nový sekce, zásobníky a fronty. Tak. Buď to je prázdný, nebo jsou, jo. Aha. Takže že je správně uzávorkovaný. A na to nepotřebuju frontu. To se naprosto běžně dělá tak, že si člověk vezme. Teďka s čím to budu porovnávat? No, doufám, že. Mám vracet. Co takovýho? Tady se neskouší prázdnej. Tak ho vyzkouším. A co ještě se ho vyzkoušet? To už je asi zbytečný. Zase dobře. No, to je jednoduchý. Celku. Podle histogramu. Oh. To zabolí. Jo, pokud v nějakém okamžiku to zaleze pod nulu, tak musím křičet. To znamená.
Menší jak nula, tak. Přemýšlím, co je tenhle kus. Tak.